Dnes se na Kotlance otevírá klubovna pro seniory a zároveň Senior Point. Kotlanka je dobře dostupná městskou hromadnou dopravou. Kromě klubovny zde existují taky dva sály, jsou zde učební a výtvarná dílna. Všechny tři organizace, které se věnují Vlišní seniorům, to je Kulturní centrum Vlišní, Klub seniorů a Rodinné centrum Pastelka, se domluvili, že vytvoří společný projekt, který se jmenuje Réva a který bude zastřešovat aktivity věnované seniorům v rámci Vlišní. Také nabízíme možnost využít těch prostor pro vlastní aktivity a pro vlastní iniciativy. Rozhodli jsme se využít potenciálu naší příspěvkové organizace, která provozuje budovu v takzvané Kotlanky uprostřed sídliště. Je to otevřený prostor, který by měl být volně k dispozici seniorům, k možnosti scházet se, realizovat svoje aktivity, žít aktivní plnohodnotný život i v té nejkrásnější třetině života.